procesy. Pan Homáčka, zjistěte, kde a jak si může zvýšit kvalifikaci. Nechte ověřit ty podpisy na smlouvách a sežeňte mi kontakty na výrobce trubek v EU. A potřebuji dokumenty pro export do Jordánska. Máte to? Ano, mám. Ještě něco, šéfe? Zatím ne. Do oběda, ať to máme stole. Ale šéfe...